Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Nás čeká zase trochu toho stavění a budování. Co mě čeká taky ještě někdy je dobudování téhle šílenosti, kterou jsem si tady jako vymyslel a zatím jsem ji nebyl schopen úspěšně dokončit. Takže se nám to, mně se to zase, wow, oni jsou úplně spláchnutý. Oh wow, úplně vylilo z břehů. A já koukám, že... Počkej, teď je to vyplutý. Holy shit. OK. Není tady nějaký mod na obrovskou tu? Jak se tomu říkám? Houbu? Že bych to všechno lasákl. Ty krásu. Helejte se, my musíme něco udělat tady, ale... oni jsou tu nástroje... Tyjo, to já jsem nechtěl z tohle vůbec řešit, tuhle epizodu. Tuhle epizodu jsem tohle vůbec nechtěl řešit. Protože se mi to stále nedaří, nemůžu stavit na vodě, no to... shit. Protože to je furt špatný, no. Tohle... to se nedá budovat kolem toho, že jo? To je škoda. Protože se mi to stále nedaří tak jako udělat podle mých představ, no. Nevím teda... co s tím budeme dělat. Ale když nejde postavit skutečná flat wall, tak uděláme si tady vlastní flat wall. Zatím takhle jako provizorně. Je zajímavé, že žádná voda tam neteče. Že já měl zase jako do tohohle pouštěnou vodu, jo. Tam mi to zase pouštělo vodu, ale... já nechápu jenom proč, je to placatý, ok. Možná tady to mírně stoupá, ale mírně, to by snad nemělo být takový rozdíl. Tady je úplně plný. A tady je úplně prázdný. Jako, jo, že ta voda je nahnaná úplně sem. A tady nic, tak já nevím. No, teď mi to zaplaví celé město zase. Jop, jop, jop. No, uvidíme. Bránu. Tak to je super. Já jsem udělal i tohle tady. Jako druhou nějakou. Druhý takový kanál. Protože já jsem měl... Tohle jsem zastavil, nebo zboural ten kanál, aby se to nespojovalo s tím mořem tady, nebo jezerem, nebo co to je vlastně, moře řekněme. A v podstatě jsem tady pumpoval do tohohle vodu a myslel jsem, že ta voda poteče jako, že poteče těma kanálama do toho a naplní se tohle. No jediný, co vlastně se dělo, je, že ta voda tekla pryč ven, ok, proto jsem tohle smazal. A teďka, když vlastně jsem tady měl vodu, ona už teďka tady není, no, to bych tady musel mít tohle, tak ta voda se prostě teďka pluje, teďka teče zase zpátky dovnitř. No, tak ta voda tekla jako ven, ale hromadila se jenom tady v téhle části. Tady to bylo téměř suchý. Tak já nevím, jestli se to nějak jako samo srovná, protože se mi to srovnává už pěkně dlouho. A nebo co bude, no uvidíme, necháme to pejt radši, nebo to opustíme prostě, no. Tady to je docela drsný, no. Kurňa. Hoši, vole, zip neznáte, nebo? Nechcete si zařadit už? Ach jo, dobrá. Tady jsem udělal nějakou novou čtvrť, protože tady budeme dělat nějaký nový zemědělství. Nemáme úplně tolik toho dostupného. Počkej, bych musel udělat nový distrikt, že jo? Jak se dělají ty zemědělské distrikty? Tapičky takhle. V těch distriktech mám teda bordel. Já jsem to říkal už jednou, říkám to znovu. Industry DLC to není zrovna moje nejoblíbenější, řekněme. Uděláme to nějak hezky. Já jsem tady udělal teda takový... Já bych to chtěl už vždycky udělat strašně hezký, ale já
dělám tak nesymetrický ty silnice. Že když to udělám moc symetrický, tak mi to přijde taky moc obyčejný. Pak když to udělám tak nějak jakože, když táhnete rukou prostě a jak to uděláme, tak to zase jako nedává úplně smysl, ale to mi je jedno, jestli to dává smysl nebo ne, to fakt na to si nehraju. Ale vypadá to pak tak jako trošku divně. Co tady pěstujeme? Hrušky. A proč ne? Tady pěstujeme obilí. Hele, vleze se mi sem malý políčko. Jo, OK. No jo, ale tady dejte taky hrušky teda. Ať je to stejný. Tak. A ještě tady máme taky tyhle ty baráčky, ty se tam krásně vlezou. Ty se tam krásně vlezou, jenže jsou na dva. Oh no, já myslím, že jsou jedenkrát jeden. Oh no, OK, tak nic. Co je tohle teda? Maintenance building. Increases capacity storage of industrial buildings by 5%. OK. Počkej, musí to být placed inside. Dobrá, dobrá. Já jsem to teda musel stavět na těch asi, že jo, na těch políčkách. Co tady máme? Prasata. To už máme, co můžeme ještě pěstovat? Chovat. Highland cows, horský karávy. A tady dáme ovce. Jsem chtěl říct, že prasata smrdí, ale ono to smrdí všechno, že jo? U babičky kousek bylo JZD a byl tam, možná tam ještě je, furt tam funguje kravína. Kravín nebo vepřín? Kravín, myslím, že. No a když foukal blbě vítr, tak to bylo teda, to byla chuťovka, hele. To bylo něco. A myslím, že kdo jste bydlel, kdo bydlíte, nebo minimálně třeba jste vyrůstali, řekněme, na vesnici, tak třeba víte, jaký to je. A člověk, když přijel z města, jako městský chlapec, rozmazlený jedináček, tak samozřejmě, fuj, co to je? Ale pak si člověk zvykne, že jo? Už to ani nevnímáte. Už to pak ani nevnímáte. Já tady nemám vůbec žádný parky, ale to je chyba. To je jedno, to načítujeme. A ono tam mají v pohodě. Tam není potřeba úplně nějak extra asi hrotit parky. Tak dobrá. No to zvedne tu land value, ale... Ovlivňuje to brush strength? To množství těch stromů? Asi úplně ne, co? Brush size? Oh, brush size to! To jo! Já to udělám tady a ono se to pak... Hele, co kdybychom to udělali takhle? A pak tam nemusím stavět ty stromy. Tyhle smart. Po jednom, že jo? ten je velký, myslím, že... Kurňa, to je nějaký malý. Funguje to i na tyhle sty? Počkej, ono se to... Plusem, minusem. Ty jsou malý, já potřebuji vybrat nějaký. Je, se mi nějak rotuje. To je nějaký mod, myslím, že na to. Že se vám takhle rotuje. Jsem zase aktivoval.
Tedy docela dobrý. Tam můžeme... Já mám myslím, že totiž dva módy. A tyhle věci. No, tak. By bylo dobrý, kdyby to nebyčkej. Brush strength dáme na půlku. Já to celý udělám, protože pak jak to zastavíte, tak... možná dáme míň ještě brush strength. No, já chci, abych prostě jakoby táhl, jo, abych udělal tohle, ale aby to nebyl celý, ale aby to bylo tak z 20% vyplněný a pak to vzal jiný strom, táhl znova přes to samé místo a zase další 20% toho prostoru se vyplnilo a tak dále, tak dále. A takhle v tom nakombinoval ty stromy. Ty bláho, vidíte to, takhle já můžu dělat ty keříky různý. No, jako pitva se s nima po jednom, to je docela... Otrava, ale koukám, že ono to asi nepůjde, co? Nebo když dáme brush size? Tyhle, to nejde. Proč to nejde? Oh, ono to jde! Ale oni se nejsou vůbec vidět. Počkej, a když dáme brush size, zmenšíme a dáme úplně jedna. Tyhle, jako jo, no, ale... Jako ne, no. Co když to zkusíme na tomhle šíleným? Ty bláho, přijde, tak dáme brush size větší, schválně. Ty krásu, okay. To ne, to nepůjde. Tohle to, tyhle ty vzorce. Jo, vidíte to, počkej, ježišmarja. Bum. To nefunguje na tyhle modovaný. Oh, funguje to na ně. Jenže já už tady mám prostě plno asi. Ono už to se sem nevleze nikam. To je ta smůla. Už pozdě, doktore, pozdě. To musíš dělat prvě a hlavně v menší síle asi. Ne, v síle brush size klidně větší, ale brush strength. No. A pak když, počkej, vyzkoušíme to. Hele, jo. Dáme žlutej. Jednou kliknu. Bum. Shit. Červenej. Jednou kliknu. Okay. Růžovej. Jednou kliknu. Ono to taky ovlivňuje to, jak dlouho to držíte. Teď už ne. No, už to míň a míň a míň. Flower red. Ty jsou menší. Ty krásu, tady byla taková zahrádka. Bokem. OK. Teď mi napadla jedna věc. Já tady skáču od jedné věci ke druhé, ale se nedá nic dělat, tak jako se mnou to lepší nebude. Chci, aby tady vjel tunel k těm lidem. Asi nechci, že jo? Necháme to bejt. Necháme to být, nechci, aby tam vyjížděl tunel jim. Já přemýšlím, že tady zabanuju ten high rise. Se mi nelíbí. Já bych to chtěl koncentrovat třeba tady nebo někde. Tady rozhodně, ale tady taky. Ale ne tam. Tady zase hoří. Ne, co hoří? Ten hezký butik nějaký. Jako pěkný nějaký. Okay. Co tam hoří? Sousedství, já musím udělat nějaký screenshoty pro náhledy na YouTube videa, už nemám zase. Dobrá. Tady musíme, co je tohle? The Mill Residence, under construction, ok, já už myslel, že jako co se tam děje. Hele, ale keříky tady nějak jsou, to je dobrý, tak ono to tak nějak funguje. Dobrá. Máme tady vodu? Nemáme. Tady začal stavět bez vody. To by mi dali ty lidi, to by mi dali. Tak, tady ale nic není ve prostřed, to se mi nelíbí. To tady trošku napakujeme. Můžeme vytvořit? Počkej. Já mám spoustu takových malých kruhových objezdů. Nějaké vyzkoušíme, co?
Já jsem teda koukal, jak jsem říkal, že musím se podívat na nějaký jako, ne přímo YouTube videa. Ty krásu, ono se to zdeformuje. Okay. To je takový kruhový objezd od Salvatora Dalího. Ne přímo jako na YouTube videa, to mě zase tolik asi ne to. Ten proces samotný těch měst, jak vznikají, ale na fotky, nějaký screenshoty jsem se chtěl podívat, jak mají lidi města různě, jak to vypadá. A tak jsem právě to googlil a hledal jsem různě, no googlit tyhle věci je takový ovšemetný, protože nacházíte screenshoty jednak měst, které jsou brutálně zmodovaný a jednak měst, které jsou různýho data ve smyslu, že tohle bylo té video, já nevím, starý, no, obrázek starý 3 roky, 4 roky a tak dále, jo. 2 roky, takže aktuálně třeba ta hra vypadá úplně jinak a i když jakoby ve výsledku to asi nemění nic na tom designu, že jo, ten může zůstat furt stejný. Ovšem, co jsem chtěl říct, je to, že jsem nalezl teda různý zajímavý obrázky ve smyslu, jak to lidi stavějí, že jo, jakým způsobem vytváří krásný, nádherný, úplně ty kráso, co oni jsou schopni udělat v tom. Wow, to jsem netušil. A, no, tušil, ale stále tomu nevěřím. No a tak jsem, jako, já jsem si v tom chtěl najít jakože nějakou inspiraci, že jo. Abych jako, takhle by se to dalo postavit, je, to je hezké. Jo, ne, to nehrozí. To absolutně jako nemám šanci nějak obdobně, podobně skonstruovat, jo, nebo to prostě no chance. Ty lidi jsou tak talentovaní a mají tak neskutečnou představivost, že já nevím, mně tohle nejde, mně tohle nikdy nešlo. Podobný problém jsem měl třeba v Planet Zoo. To mě, až mě to jako odradilo trochu to hrát, to Planet Zoo, no trochu hodně mi to odradilo to hrát. Bohužel, protože mě to docela bavilo. To je hezká čtvrť celkem. Co tady dát lávku nějakou zase, aby mohli chodit lidi na druhou stranu a ne přes tenhle stupidní most. Máme lávku tady až a tu lidi využívají jak diví. Tady by to chtěl taky nějakou lávku, co? Tady uděláme lávku, aby se spojila tady tahle silnice tady s touhle, no výborně. Jo, tak mě to trošku odradilo ty výtvory lidí, protože já jsem to sledoval na Instagramu a mi to furt vyskakovalo a ještě někde, co se tady děje, tady není voda? Jo, ona není water availability, no water. Dejte další čističku, tady bude, to bude jak v Davicích v Praze. No, za Davicema, nebo kde to tam je. Advanced Inland Water Treatment. Jaký je v tom rozdíl? Je v tom rozdíl takový, že se mi to nikam nevleze. Jaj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 
To je velmi nevzhledný kopec, to se mi velmi nelíbí. Bring them into your restaurant, yes. Tady mi to zbouralo cesty, co se dá dělat. Ty reklamy mě začínají trošku krkat. Protože si užívám klidného stavění a... pohodové hudby a najednou do toho začne nějaká vtipná reklama. To je skvělá věc v GTAčku. Tady už mi to tak skvělý jako nepřijde. Ne, že by byli špatní, oni mají dobře udělaný. Jo, to oni jsou vtipný. Ale... nějak mi to nevyhovuje. Tak napoj to nejde, ale stejně se to spojí, tak... Kdyby šla aspoň vybrat skladba, tady můžete jenom rádio, nemůžete přeskočit skladbu, jako třeba ve Stellaris, že jo? Určitě na to mod nějaký. Já se vsadím. Teď bychom měli vyrobit nějaký ještě komerční zóny někde. Co vy na tom? Já přemýšlím, počkej.
Už si máte furt vodu. Když dva čistička, že jo? To je water treatment. Ah! Počkej, to je taky water treatment. Drain capacity. Oh, počkej, to je úplně něco jiného. Ježišmarja, to jsou čističky. Wow, já jsem dělal celou dobu špatný věci. Fuck, já potřebuji tohle čerpadla, že jo? Water pumping station. A nebo tohle to. Ne, to je taky treatment plant. What the fuck? Treatment plant. Hej, tady jenom... Shite. No nic. Tak napojíme tady čističku, teda další čerpadlo. Dead person smell like? Má někdo tady mrtvolu někde? Nebo jako, počkej, co? Někdo tady, jak se to jmenuje, tweet. Nebo jinak se to jmenuje. Tady je kriminalita. Doslova jsem tady postavil, tady je doslova policejní stanice a tady je kriminalita, jo. Ty, okay. No, tady máme, tady se to takové jako hezky zabydluje, rozšiřuje. Metro tady je taková křižovatka, takový úzel, hele, taxíky tu jsou a je tu metro, je tu nádraží, tady máme policejní stanici, tady je z nějakého důvodu zaparkovaný nákladák přes ten okraj, ok. Tady máme náměstíčko takový nějaký, který není vůbec propojený s ničím dál, takže to je špatný. Dát se to doprostřed? Nedá se to doprostřed, ok, tak to dá se takhle. Tak, to tam pojíme takhle třeba, ať můžou jít pěšky tady, pak uděláme nějaký parčík, tady vznikají nový ty, nový... Ale já to tady zakytkuju. Zakytkujem to tady, tady jsme to ještě nezakytkovali. Shit, to je moc. Kurňa. Čím jsem starší, tím si víc užívám tenhle typ hudby. Nějaký jazz, blues, podobně. Nevím, jestli to je úplně jako hudba, do který člověk musí jako dospět, nebo... Když jsem byl mladší, tak to bylo samý jako... Jako ne úplně vždycky. V pubertě byla fáze, reggae fáze, že jo, to bylo taky zajímavý. A jako reggae si poslechnu furt, reggae má, to je hudba, která má stále co nabídnout. Na Boba Marleyho nedám dopustit, ale... To já nevím, jestli se vám taky jako časem mění chutě. Vkus spíš možná, než chutě. Vkus. To je asi takový to jako zásadnější, co se mění. Jo, protože mě jako docela jo. Tady uděláme obchody. Obchodní obchody tu uděláme. Tak. Mně se totiž jako docela změnil vkus. V mnoha věcech a v mnoha ohledech. Co zajímavý, no? Když se člověk nad tím ohlédne jako zpětně, pak co všechno vlastně... Když třeba konkrétně, já nevím, když najdu po letech na nějakým starým, disku nebo počítači, prostě najdu svý uložený věci, ať už nějaký jako soubory, nebo jako dokumenty, nebo... Ježišmarja, to je parkoviště tohle. A je škoda, že to si nějak nevyrovnává, nespracovává. Nebo hudbu hlavně, tyjo, tak jaký byl ten vkus v té době před mnoha lety můj. To je zajímavý sledovat, no. A jo. No, jen k těm výtvorům, no, lidi vytváří fakt neskutečně krásný výtvory, nejenom jako v Type Cities, ale v tom Planet Zoo, to vždycky koukám, jak co jsou schopní jako vymyslet a vytvořit a jakou mají trpělivost to postavit. Já na to trpělivost nemám a nejsem nějak jako schopen do toho investovat ten čas, protože vím, že by ten výsledek nikdy nedosáhl takových jako kvalit. A to mě strašně pak jako deptalo a úplně jsem přestal kvůli tomu hrát Planet Zoo, že jako
má to cenu hrát to? Nebo jako hrát to, jako proč ne? Ale streamovat to, a vzhledem tomu, že pro mě, co hraju, to streamuju víceméně, pokud nejde o Vovko, tak má to cenu jako natáčet, streamovat, když já, jako když ty lidi jsou schopní vytvořit takovýhle krásné věci a já tady po x hodinách vytvořím jako tohle, tak kdybych byl v galerii a ukazoval tam na nějakého Moneta nebo já nevím, Rembrandta a vedle byl můj obrázek, který jsem namaloval v MS Paint a jako jo, asi jako to nebude moje náplň, respektive proč se tím zatěžovat a zdržovat, když to stejně nikoho zajímat nebude, že jo, taková čmáranice. To samý byl v Planet Zoo. Proč teda jako to budu streamovat nebo natáčet, když vytvořím jenom takovou patlaninu nějakou ošklivou a lidem, kteří jako na tyhle videa koukají na YouTube, vypadnou desítky nádherných různých výběhů a staveb a všeho možného. A proč by jako koukali na něco, co já tady jako vyplodím nějakou takovouhle hrůzu. Jo, tak to byl u mě takový jakože myšlenkový pochod, jsem si říkal, jo, to nemá smysl. Ale jako rád bych. Možná se k Planet Zoo teďka jako někdy vrátím v brzký době. Teď vyšlo DLCčko, ježišmarja, co to bylo? Jihoasijský, nějaká Jižní Asie nebo něco takového. Já jsem si nedávno koupil teda jako všechny ty DLCčka předchozí, no, což si říkám, že bych asi měl jít už jako do toho, že jo. Když už jsem si to koupil, tak bych měl si to asi koupit. No, ale to by šlo docela. Uděláme to výš, tu lávku. Přece jenom ty lidi, kdyby přišla velká voda, no nic, dáme tam ceduly, ať si vezmou záchranný ty kruhy, nebo ať se držej zábradlí. Stačí to takhle? To by šlo docela i. Tady to začíná už vysoko, ve stejný úrovni, ve stejný výšce, a tady to jde mírně dolů, ale není to zase, je blbý, aby tam byl takový jako velký sešup, že jo, z toho. Ta lávka přece jenom musí být taková, buď to by měla být jako zatočená nějak asi, nebo schody nějaký, nebo, ale jako udělat nějaký Brutus sešup, to asi ne. Tak jo, to je napojený, teď už jenom aby chodili lidi, tady nám zase něco hoří, panelák, ty bláho, počkej, co to hořelo, to byl racek, tam proletěl Albatros Publishing a proletěl, nevím, jestli to byl Albatros, ale něco tam proletělo, dobrá, tak jo, tady jsme něco rozšířili, protože tady bude málo pracovníků vzdělaných, proč tohle se taková jako nevzdělená oblast, jo. To jsem přesně nechtěl, aby se stalo, a ono se to stalo, no. Místo toho, aby jezdili, že jo, po téhle hlavní ulici, tak samozřejmě jezdí po té kratší ulici, která je menší. No, uvidíme, to nějak vymyslíme ještě. Hele, rozšiřujeme se, no. Tohle nevím, co z toho bude. Možná to nechá... Ty, vidíte to, jak to vyschlo? Wow. Tam ta voda zmizela, jako. Já nevím, hele, já na to asi dlabu. Já to asi vrátím do původního toho stavu, protože já nejsem schopen tohle udělat. Leda by někde třeba byl asset na stažení. Já mám něco takovýhleho. Čekat. Než to najdu, ono to není vidět. Tak nevím, co to je. Tohle, jo, třeba v rámci ulic, tak já mám něco takovýhleho. To je super, to jsem teda zatím nikde nepostavil. Ježiš, ono to nejde, CTRL-Z, aha, šak. No, takže něco takovýhleho, ale v rámci jako vodního díla, řekněme. To by bylo docela dobrý, co? Kdyby byly kanály takhle už hotový.
To já nevím, musím se podívat. Ale do příště na to určitě zapomenu. Je, teď ani nestíhám nějak si to hrát dopředu sám víc, proto ty malý posuny mezi videama. Ne, kýtičky. Proto ty malý posuny takhle mezi videama. Není úplně, je toho víc. A nevždy se na všechno dostane, bohužel, no, co se dá dělat. Pro dnešek to bude ale všechno. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dobře poslouchalo, dejte prosím like nebo napište komentář. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.